Za toto video mi čeští panslovanisté napíšou něco ve stylu jsi zaprodaný germánofil. A slovenští imperiálové zase něco ve stylu tak to vidíte, že spolu nemáme nic společné. A přitom se jenom snažím podat co nejúpřímnější pohled na věc. Ten důvod, proč probírám genetiku, je ten, že si myslím, že je zajímavá a nejen pro mě. Ale nedělám to z toho důvodu, abych rozděloval. Naopak jsem přesvědčením spíše Čechoslovakista, protože neexistují dva národy, které by k sobě měly blíže než ty naše. Nuže, nejzákladnějším měřítkem rozdílnosti v populaci jsou haploskupiny. V minulých videích jsem sice říkal, že haploskupina toho o původu člověka moc neřekne, což je pravda, ale platí to u jednotlivce. Pokud se bavíme o populaci určitého území, tak to už je jiná. Jelikož tak můžeme porovnat četnost určité haploskupiny v jednom a druhém území a na základě toho dojít k jistým závěrům, které avšak nemusí být 100% pravdivé. Měli bychom tedy mít na paměti, že výsledky nemusí být úplně přesné, jelikož tento projekt zaměřený na Slováky měl pouze 250 testovaných a tak můžou být výsledky poněkud zkresleny. Při porovnání mužských haploskupin neboli chromozomu Y, Česka a Slovenska si na první pohled všimneme poměrně velkého rozdílu v četnosti haploskupiny R1b, která je u nás více jak dvojnásobná. Podle jednoho výzkumu dosahuje R1b až 35% výskytu, nicméně podle novějšího a komplexnějšího výzkumu dosahuje 26%. Tak či onak jsou Češi slovanským národem s nejvyšším výskytem této haploskupiny. Druzí hned po nás jsou Slovinci. R1b je spojována s Kelty, ale i s Germány. Na druhou stranu je u Slováků více jak dvojnásobný výskyt haploskupiny I2, která dosahuje nejvyšších hodnot na Balkáně. Lze tedy vyvodit, že určitá část této haploskupiny doputovala na Slovensko právě z Balkánu před tisíci lety. Co se týče haploskupiny R1a, jsou na tom obě populace podobně a tvoří třetinu mužské populace obou zemí. R1a je považována za slovanskou haploskupinu a tak je považována také za měřítko slovanství. Je v tom ale háček. Za prvé, i země s největším výskytem této haploskupiny, a to je Polsko, nemá více jak 60% výskyt. Žádná národní populace se neskládá pouze z jedné haploskupiny. To by totiž znamenalo incest. Za druhé, haploskupina R1a se u nás objevila již před tisíci lety, ale lze jen těžko určit, kolik jí tedy přinesli Slované. Nuže, vidíme tu rozdíly mezi oběma populacemi, co se haploskupin týče. Kromě haploskupin se dále porovnává autosomální DNA, tedy že je celý genetický kód určité populace porovnán s kódem dalších populací a poté se vyhodnotí, které populace jsou si v kódě nejpodobnější. Češi na takové genetické mapě nečekaně zapadají do střední Evropy. Avšak co je pointa je, že existují Češi, co by prošli za Rakušáka, Maďaři za Čecha a Slováci za Maďara. Důvod je ten, že tyto regiony byly již od konce doby bronzové kulturně i ekonomicky provázány a tak logicky v malé míře došlo k míšení imigracím, které tuto mapu poněkud zamíchaly. Na základě jednoho výzkumu mají Češi, až to zní neuvěřitelně, nejblíže ke Slovincům a potom až ke Slovákům. Podle jiného zase k Rakušákům. Co se týče Maďarů, ti mají logicky nejblíže ke Slovákům a Slováci zase k ním. Pokud bychom tedy měli brát haploskupinu R1a jako slovanskou, tak poté by Maďaři zapadli mezi Čechy a Slováky se svými 30%. Ze čehož lze tedy vyvodit, že mongoloidní Maďaři byli pouze malou vládnoucí elitou a nejspíše i oni byli již smíšení se Skýty a tak byli postupem času kompletně asimilováni. Dnešní Maďaři tak nemají více jak 2% mongoloidní příměsi, pokud vůbec nějakou mají. Závěr je tedy takový, že okolí Česka, Slovenska, Rakouska a Maďarska bylo po tisíce let propleteno. A tvrdit, že jsme spolu před vznikem Československa neměli nic společného, by byla čistá lež. Podle My True Ancestry já například sdílím DNA člověka ze Slovenska starého 5000 let a jeden Slovák zase člověka z Česka. A přesto ve stejnou dobu lze s jistotou říct, že jsme poměrně odlišní, a to i vzhledem k tomu, že si každý kraj zachoval svou unikátnost. Což můžeme vidět i na otázce, jestli jsou Češi a Moravané odlišní. Odpověď zní ano, ale minimálně. Bavíme se tu tak o 3 až 5% rozdílu v četnosti některých haploskupin. Ale stejně tak bychom mohli porovnat jihozápadní Čechy a střední Čechy a dojít k závěru, že jsou mezi nimi jisté rozdíly. Důvod je ten, že lidé jsou přirozeně přitahováni lidmi, kteří vypadají podobně jako oni. Kromě také toho, že v minulosti byli lidé usedlejší a tak dochází k udržení rozdílů mezi kraji. Takto bychom tedy mohli dojít k závěru, že každý kraj je tak trochu speciální. No a to by bylo všechno. Doufám, že jsem tímto dílem místo rozdělování vnesl spíše jednotu a teď už mi nezbývá nic jiného, než popřát šťastný nový rok.
Jestli byste mě chtěli podpořit, v popisku najdete Patreon, nebo můžete na YouTube poslat super díky. Popřípadě se mnou můžete podiskutovat na Discordu.